konstatováno, Vranovice útočí, takže Košík Standa dává, to musíme já dobrou těkná práce, Standa na stolu stačí, Petr Janík čeká na taktě, je tady 17. hodina, 15. 16. výsledek a 15.80 hodin, 16.60, 16.60 je hodnota, která se zapisuje pro tento tým a já prozradím, že 16.60 se v průběžném pořadí sadí na 8. místo.